Jaroslava a Jana. Ženy, které našly lásku v letovisku Hurghada. Z jejich egyptských partnerů se ale vyklubali podvodníci. Z žen vytáhli peníze a tím vztah skončil. Češky a ostatní cizinky jsou pro místní muže dostupným zdrojem peněz. Ať už na budoucí svatbu s místní ženou, nebo na život se zatajenou manželkou a dětmi. Příběhy Jaroslavy a Jany můžou sloužit jako varování ostatním ženám. Láska z dovolené nemusí být upřímná. Natáčela Eva Korintová. Slovo dalo slovo. Po pár dnech jsme se seznámili a zamilovali. No a začal můj příběh v Egyptě. 66-letá Jaroslava. Před 2 lety letěla na dovolenou do Hurghady. Tam potkala o 35 let mladšího Egypťana Mahmuda. Na pláži pro turisty míchal nápoje. Po všech krásných SMS-kách a telefonátech jsem odjela zpátky do Hurghady a začali jsme spolu bydlet na apartmánu. No a začal velice intenzivní vztah s krásným mladým Egypťanem. No. Tady takhle ještě jsme byli spolu u moře. No, byla to idylka, no. Plánovali společný život v Egyptě, proto Jaroslava prodala svůj byt v Železné Rudě. Za peníze chtěli koupit vlastní apartmán u moře v Hurghadě. Opravdu tě miluji, má lásko, miluji tě víc než cokoliv jiného. Já jsem teda poslala ty peníze na jeho konto s tím, že vezmeme peníze a půjdeme koupit ten byt, který bude napsán na moje jméno. No, ale mé rozhořčení, když jsem se vrátila a miláček mě odvedl do bytu, byt byl napsán už na jeho jméno. To Jaroslava ještě nevěděla, že má Mahmud kromě ní ještě manželku a 3 děti. Tvrdil ji, že je svobodný. Vztah ji stál 3 miliony korun, koupila auto, byt a živila jeho i celou jeho rodinu. Když peníze došly, začal se jí stranit. Nakonec neměla ani na letenku zpátky domů. Prožívala jsem psychický trauma a nepřeju ani jedné ženě, která se tam zamiluje, aby tohle prožila. Druhý egyptský příběh. Jana. Když se v Hurghadě poznali, bylo jí kolem 30. Jemu jen o pár let míň. Byl to delegát cestovní kanceláře, což mě tak nějak ujistilo, že ten člověk je vzdělaný, že jako má vychování, tak byla to pro mě taková jistota, že by to třeba mohlo být fajn. S egyptským přítelem měla vztah na dálku. Chodili spolu už několik let, plánovali společný život v Česku. Aby mohl dostat vízum, poslala mu na účet 250 tisíc korun. Vízum nedostal, peníze už nevrátil. Pak přestal komunikovat. Naprosto nečekaně mi poslal zprávu, ve které bylo. Je konec, končíme, oženil jsem se tady, peníze od tebe už žádný nemám, takže ti žádný nevrátím a ty, který mi zbyly, tak za ty jsem se oženil. Nebereč, to je život a to byl asi poslední hřebíček do rakve, protože pak jsem skolabovala. Příběhy, jako je ten Jaroslavy a Jany, rozhodně nejsou ojedinělé. Je to tady takový národní sport, ale je to víceméně ne Egypt jako takový, ale to, že je to tady to letovisko, že tady jsou ty turistky a nejsou to jenom Češky. Pro většinu Egypťanů je dnes svatba s Egypťankou nedostupným luxusem. Často se navíc starají o celou rodinu. Bohatá Evropanka, dostupný zdroj rychlých peněz na založení egyptské rodiny. Rostou náklady na věno pro nevěstu. Obrovským způsobem mladí muži na to nejsou schopni našetřit. Potom rostou vlastně i náklady na svatbu jako takovou. Jsou vlastně tou rodinou i žádány, aby ty peníze nosili. Takže hledají potom cesty, jak tu rodinu zabezpečit. A tohle je velice jednoduchý.
Na podvodné praktiky Egypťanů upozorňují i další Češky a Slovenky, které v Egyptě trvale žijí. A jak utéct takovéto chudobě? No není nic jednoduššího, než prostě oblbnout nějakou Evropanku. A zrazu se začnou dělat různé také situace, jako například ztratí svoju kreditní kartu, alebo jeho blízký rodinný příslušník ochorie, například mama. Že je jeho maminka nemocná, že potřebuje peníze na léky, takže takhle ji uložili do postele, pak jsem zjistila, že vůbec nemocná nebyla. Velký věkový rozdíl Češky a Egypťana je zcela běžný. I turisté si můžou všimnout, že po Hurgádě opravdu chodí ty páry věkově opravdu hodně rozdílní, kde ta žena by mohla být kolikrát ne ani maminkou, ale třeba i babičkou toho mladého chlapce. Jana měla štěstí v neštěstí. Velkou část peněz vysoudila zpět. U egyptského soudu ji pomohlo, že do poznámky k platbě napsala, že jde o půjčku. Jaroslava se soudí také. Na rozsudek teprve čeká. Já nemám z čeho žít. A já čekám jak na smilování, jestli dostanu ty peníze zpátky nebo ne. Egyptští mladíci za viděnou rychlého bohatství využívají té nejsilnější lidské emoce – lásky. To, co oni probudí v nás, v Evropankách, to, co nám třeba naši Evropané muži nedávají, tak je tak silný, že každá žena zapomene a má růžový brýle a zapomene přemýšlet rozumem a myslí opravdu jenom tím srdíčkem. A to je náš největší problém. Ještě teď nejsem z toho v pořádku. Jo, já jsem blázen z toho, protože já jsem si to, dokud to člověk neprožije, tak si to nemůže představit. To je strašný jako v mým věku. Mně bude 67 let teďko a ty dva roky, jako kdybych nežila, no. A je to prostě všechno tady, vevnitř.